tom, že není dobré podcenit přípravu na pracovní pohovor, se přesvědčili studenti gymnázia a střední odborné školy zdravotnické a ekonomické. Simulování situace výběrového řízení však nemělo za cíl získat pracovní místo, ale nabrat zkušenosti a poučit se pro praxi, která může být pro některé maturanty brzy aktuální. My tradičně tady se snažíme spojovat teorii s praxí. Proto studenti zdravotnických oborů mají své praxe v nemocnici a studenti ekonomických oborů, čili obchodní akademie, mají zase praxi ve firmách. Součástí této praxe jsou fiktivní firmy a druhou součástí je tradiční jsou fiktivní pracovní pohovory. Ale jinak běžně my zveme odborníky například z podniků, z firem, ze státních institucí, z bank, aby podiskutovali a prohovořili s našimi studenty to, jak to vlastně chodí. Další zajímavou věcí je, že spolupracujeme s živnostenským úřadem, protože spousta našich absolventů si bude chtít zakládat své firmy. Dokonce víme, že zhruba 40% absolventů si založí svoji vlastní firmu, která je zaměřená buď na ekonomiku, anebo na určitou jinou činnost, kde oni ale využijí své znalosti právě z ekonomiky. Fiktivní firmy, tak to je nejenom projekt naší školy, ale to je krajský celostátní projekt, takže my tady měříme síly i s ostatními školami a ti studenti potom mají srovnání. Není vždy lehké uspět na trhu práce, proto být co nejlépe připraven považuje škola za základ. Fiktivní uchazeči o práci museli zvládnout napsat správně životopis i průvodní dopis. Toto je první vizitka, kterou se jim pootevírají vrátka k pozvánce na výběrové řízení. Následuje průprava na pohovor, například informovat se o společnosti, které žádost o místo posílají, rozmyslet si výši platu, procvičit si své znalosti uvedené v životopise a také znát náplň práce, o kterou se ucházejí. Tyto pracovní pohovory se vlastně konají tak, že studenti jsou rozděleni do skupin a jejich výkony hodnotí vyučující plus nějaký odborník z praxe. Studenti napíší životopis a jsou vyzváni k tomu, aby absolvovali tento pohovor, který je vlastně úplně stejný jako v reálné firmě. Tentokrát mají tu výhodu, že je to na nečisto. To znamená, že když se jim ten pohovor úplně nepovede, tak se vlastně nic neděje. Ale oni si uvědomí velmi dobře, jak důležitý je pracovní pohovor. To znamená jednání, vystupování, formální záležitosti, i třeba oblečení. Prostě i takovéto detaily v těch firmách mohou hrát rozhodující roli, protože těch uchazečů většinou bývá větší množství a firma potřebuje třeba jenom jednoho. A například v porotě jsou naši dva absolventi přímo, kteří absolvovali buď obchodní akademii nebo gymnázium a rádi se vrací a dávají zpětnou vazbu tady těm studentům. A ti studenti od nich to zase vezmou trošičku jinak než od svých pedagogů, protože vidí, že to jsou lidi, kteří vlastně denně se setkávají tady s touto problematikou. My reagujeme na aktuální nabídky, reagujeme na to, co momentálně i studenti po nás chtějí a co třeba požadují lidé z konkrétních firem nebo z úřadů.